Dneska bych vám ráda řekla několik slov o workshopu, kterého jsem se účastnila minulý týden. A byl to workshop o smíchu, takzvaná smíchologie. Mé jméno je Lenka Bílková, jsem profesionální certifikovanou koučkou, lektorkou a mentorkou. A já jsem si na tom workshopu uvědomila, jak je smích velmi silný nástroj. Nejenom nástroj komunikace, ale také nástroj proti stresu, že je to dobrý prostředek na hubnutí a přesto ho tak málo využíváme. Obecně smích vlastně vychází z jógy smíchu, z klaunství, z improvizačního divadla a my ho v průběhu svého života nějak opouštíme, ztrácíme. Jako děti jsme se mnohem víc smáli, než jako dospělí. Proto mám pro vás jeden tip. Každý den se zkuste alespoň chvíli něčemu zasmát. A když už nebude čemu se smát, tak se zasmějte alespoň sami na sebe, třeba jenom do zrcadla.